Takže čo se dělá tento šoda a dnešní dobré další díl z kariéry za Dortmund a dneska jsem trošku nemocný, takže jsem nějaký jiný hlas nebo nějak blbě mluvím, tak se za to omlouvám. Ale je to tak. Ale přetáčím si videa jakože víkend a zase potom máme do úplně úterý, jdeme do školy a já na to nebudu mít moc čas, takže si přetočím nějaký díly. Ale pak středa, čtvrtek, pátek mám volno, takže to budou streamy, videa. Možná bude možný, že vyjde video stream, zase video stream, možná budou dva streamy za den. Chci to hodně streamovat a videa, protože... Tak, má to chuť, těším se na to, ale teďkon fakt ještě musím zabrat v té škole. Ale teďkon je víkend, takže teďkon si užiju víkend tím, že budu natáčet. Tak jo, jdeme na to, to je takový informační. Rashford byla, asi to nějak nebudeme hejbat, možná sem dáme, zkusíme dát Vigla. No a jo, tak asi to necháme. Já jsem s tím spokojený. Tak. A podíváme se jenom na jednu věc. Nechal proč máme 67, když se nám celkem dost daří. Ale je to možný tím, že jsem sem přišel padlý dojem hrát proti Bayeru, protože proti Wolfsburgu jsem hrál, takže to jsem hrát zápasu s Bayerem. A chci ještě do konce Vánoc odehrát tady tu celou sezonu dohrát, takže já myslím, že to půjde. Chci to potom zastreamovat. Chci to zastreamovat možná dneska, dneska to vyjde, dneska je 22.10, takže sobota. Natačím to, nevím, kdo vám to vyjde, se vám to vyjde kolem jedné hodiny, nebo druhý, nevím, kdy se vám to díváte. Ale jestli to tak, dneska bude odpoledne taky nějak takový stream, přejde koty ke mně, takže bude sranda, nevím, jak to bude mít, ale mělo by na to jít. A teď budeme hrát proti Bayeru, takže jdeme na to. Tak necháme to takhle a jdeme sehrát zápas. OK. Přání, když jste mi to pořádal, jo, tak jo, uvidíme se v zápase. Takže já vás tady vítám zase u nás s domácím stadionu. Jo, budeme hrát dneska proti Leverkusenu a doufám, že dnešní utkání vyhrajem a přiblížíme se ještě blíž té první příčce, což je náš cíl, ale nevím, nevěřím to už teďkon moc. Pane nám utíká o dost. Chtělo by to nějaký zápas taky vyhrát. Tak jo, jdeme na to. Já doufám, že teda vyhrám dnešní utkání, tady mám Marco Reus jenom a jdeme na to. Tady máme tady útočený fotbal, jaký budeme na Leverkusen chtít jít, takže jo. Jinak nedívte se, kdyby náhodou se mi to dneska nějak moc nešlo. Jako jsem dva dny. Teď to nehrál Fifu. Takže moc mi to nepůjde, ale tak snad se o to dostaneme a jdeme na to. Jdeme zničit Leverkusen a budu moc hrát za remízu, no. A doma my jsme mohli vyhrát. A my jsme přivedli jakoby asi takového toho nejlepšího útočníka, to jsem chtěl. A to druhé jste jakoby psali vy, co byste chtěli. Já jsem tam vybral Dybalu, když jsem přišel jako asi takový jako nejlepší kauf, co jsem mohl provést. Protože, že takové máte tak Dybala. Dybala je... Oh. Dybala je hodně, hodně dobrý do budoucna. A typu třeba komentář Suárez, já vím, že je dobrý, nebo Aguero, já to chápu, jsou dobrý, ale přece jenom, jako jsou ještě, dá se říct, celkem dost mladý, ale nejsou tak mladí jako Dybala, nemůžu tak říct do budoucnosti jako Dybala, jo. Dybala on klidně může vyrůst na 92, myslím. 92 a možná i víc, takže já si myslím, to je lepší. Ona může klidně vyrůst na 90 minimálně, takže tak, už teď má 86, myslím. Teď pozor, teď jsem udělal velkou chybu, to byl Sokratis, který udělal fakt velkou chybu. Hakan Çalhanoğlu. Výborně, Sokratis to hodně dobře napravil. Rashford, tady Dembele, Osame Dembele. A tohle byl faul. To by Osame Dembele tady to udělal dobře. To prak, protože tohle na kartu nebude. Bude, je to žlutá karta. Žlutá karta to prak, to je dobrý. To je pro nás dost dobrý. Pojďte se na to, boom! Wow, teď jsem to dobře nacentroval, takže já jsem chtěl říct, že to byla škoda, že ho sfaulovalo, protože já tady to je vlastně, to se dá takřko říct, tak k ničemu tady ta standardka, ono není. Takže pro nás to dopadlo dost dobře pro Dembeleho, protože Dembele udělal ten faul a vlastně vybojoval ten gol, takže a já si myslím, že kdyby Dembele tam utekl, tak to dopadlo asi stejně golově, no.
Takže vedeme na 0, to je pozitivní. A teď pozor, utíká nám pozor, to je velká šance. Uf, a teď výborný obraný zákrok Laporteho. Ne, to ne? A 8 Dembele, to je něco pro něj. Dembele. Já to chytře Dembele. Může být snad Dybala, Paulo Dybala. Stílí, a to bylo prolena úplná lahůdka. A Dembele. Dembele utíká. A Dybala, to není opět gól. To je škoda. Teď jste viděli, jak Dembele utíká, no a poslal to tam. A je konec. My jsme nakonec vyhráli s Leverkusenem 1-0, tak to je úplná pecka. To bylo takové úplně jakoby nic, taková standardka, o ničem se dá říct, ale my jsme vyhráli, což se počítá. 3 body jsou hodně důležité a s Leverkusenem... Leverkusenem to je něco. To za mě se najdu, OK. A to jsou scouty, projedeme se teda scouty, co nám vyskoutoval za hráče, tak tady ten není nic moc, ten je taky nic moc, ten jakoby jo, něco tam je, nějaký potenciál, ale taky to není úplně nic moc. Tak to je lepší. Ten se ještě líp vypadá. A tak jako podepšim je tady s tím. OK. Tak tady ten Richard. Že to vypadá nic. Tady ten vypadá dobře. Nic. Tady to vypadá dost dobře a tady ten taky. Ale golmana potřebujeme. Do budoucna. A tak tam máme toho no. Zase Androusa tam máme Donnarumu, takže nevím. Je to takový fakt jako že nic. Tady to taky můžeme napsat. Ten má potenciál minimálně 77. Když vy vybírejte to podle toho, já vám to potom ukážu teď tady u tady toho posledního oblaha, tam byl asi Češi. Jo, když vidíte tam vpravo, prostě máte tam potenciál, máte věk 15, celk 42, 48 a potenciál 54, 64, to znamená, že nic, že bude maximálně 64. Tady ten může mít maximálně 86, ale minimálně 72, takže víte, že bude mít minimálně 72, což je dobrý, ale já obrán nechci. Tady nic má, tam to vidíte asi potenciál, tady to má celkem dobrý, jo. Tady ten 66, 80, tady ten je třeba dobrý, jo, ten má, minimálně bude mít 73, což je dobrý, takže víte o něm, že určitě bude mít 73, ale a maximálně může mít 93, takže typuju, že bude mít tak 82, 3, tak nějak možná víc. 83, no, bych řekl, tady ten, tady vypadá hodně dobře, ten má potenciál minimálně 78 až 94, takže bude mít určitě 86, bych si typu tady ten. Určitě, protože vemte si, že má minimálně, bude mít 78, minimálně. Takže určitě, když budete ho potom trénovat, tak bude mít 80 stopro. A když budete trénovat hodně, tak budete mít 85, takže tady ten vypadá dost dobře. A mám to trošku chci vzít, že budete tady ten manažerský. A tady tu ten je fakt dost dobrý. Má minimální potenciál, minimální, má 82, takže ten bude mít minimálně, prostě bude mít 82, což je úplná pecka. Takže to podepíšem. Takový hráč jsem tady ještě nikdy neměl, tady vypadá dost dobře. Takže tohle bylo dobrý. Takže aspoň jsem to, myslím, že snad se vám to trošku snad se to trošku pochopil, jak takhle scoutovat ty hráče. Prostě minimálně má třeba 60 a maximálně 90, tak to neberte, protože to bude celkem nic. Ale berte to podle toho, hele, už se nám zlepšuje Donnarumma. To mě 80 už, takže super. Takže berte to podle toho. Podle toho minimálního potenciálu. Když bude mít minimálně 75, tak to znamená, že bude mít dost dobrý. Ale když má minimálně 60, pak maximálně 90, tak to znamená, že bude mít tak 80. Max. Takže snad se vám trošku pomohl, jak takhle scoutovat. Berte podle toho minimálního. Snad minimálně, když má 75, říkám, tak je to fakt pecka. Tak, Gary Rock se lepší plat, takže. Tady smlouvy. Teď jsem se trošku zakecal do tady toho a jak tady vypadá Gareiro 43 máš, kolik chceš, 50. Jakože hraješ dobře, takže tady dáme tady to a dáme tady důležitý hráč a týmu. Tak Donnarumma, jo, Donnarumma, jaký by asi potřeba trošku zvednout, jo? Ne, nepotřeba. No to tady, hele, Red Dead, tyvo, GC 81, ty nechý tak 100, 110, jo.
Já doufám, že tady je spokojený. Rok, a dáme tady klíčový hráč, 5%. Jahoda. Kdo končí? Komu by to mohlo skončit? Jenom pár hráčů do toho. Vajdefer a Gaju. Můžu odejít. Já to nepotřebuju. A tady tím rok. Rokrát Pišček. A ještě na rok podepíšem. Pak už ho nebudu chtít. Tak budu hledat. Po příští se budu hledat novýho. A mám klíčový hráč. Nevím, co mám. Tak, to byly smlouvy. Takže já doufám, že dnešní díl by asi už mohl ukončit. Já jsem probral všechno důležité. Ještě se můžeme podívat na hráče z tým juniorky. Tady juniorská akademie. Takže vidíte potenciál minimum 77. Tady vidíte minimální potenciál, že tady ten bude fakt dost dobrý. Tady ještě byl fakt dost dobrý. No, oni což jen takový, jako, že dost dobrý. Tady ten má trošku horší. Ale jsou nějaké dobrý potenciál. Tady ten, počkej, tady tady toho. To tady nechci. Tak jen potenciál. 82, takže tady nic. Všichni když mají 90, je to dobrý. 84. Vypustit nechci. Smysl to nechávám. Ale tady to už bych klidně podepsal, dávám mu šanci, kde je. Ten jak má potenciál minimálně 8, Titan, ten je fakt dost dobrý. Luboš Sikora. Ten se mi fakt líbí a tomu bude šance, takže budu si dát mu nabídnout. A budu mu dávat šanci, protože to vypadá dost dobře. Tak jo, odšel tady do toho zápasu s Barcelona, asi to zítra přišel odehrám. No pozorně, a výborně vás, ne, tak tam vás začal měhat. Jo, budeme se tady předložit tu sestavu, takže se podívám ještě na český tým. Ne, sestava na radního týmu. Takže Vaslík, Koubek, pardon, jsem bochu domenka, jako jsem mluvám. Vaslík, Koubek, OK, Suchý, OK, Gebrasí, OK, Kakadeš, taky dobrý, čeho na pohodě. Darida Krejčí, tu a Krejčí 78, kolik je to vůbec, řekl jsem 24, oh shit, tak to je dobrý. Kopec povoká Janek to, má 70, wow, dobrý. Necičko do Šural Šik. Vidra. Černý 72, jo, dobrý. Od čeho jsem se sám radila, plašil kozak, plaš, ráda čistka. Václav Karlec jste tam psala, že rozhodnu do nominace a já vlastně Václav ještě tady není, takže já takovou zvemu a dám tam Karlece. Škoda, Šural, ale nebo co, víte co? Šural nebo Škoda? On ještě necíle, tak asi Škoda to odnesá a vezmeme Karlece. Vyplatí se to, kolik mě 24, tak to si vyplatí. Tak, rozesvění týmu, tak to odešleme. A to bylo dnešní video všechno, doufám, že se vám video líbilo, pokud nechcete zase nějaký hezký počet lajků a dalšího videa zase někdy, tak já se vám loučím a čau!